Já vás zdravím a upřímně teda jsem po dlouhý době jsem hodně nervózní, vůbec nevím, jak tohle z toho video pojmout. A už z toho důvodu, že je pro mě velmi důležitý. V podstatě bych řekla, že to je jedno z nejdůležitějších, možná úplně nejdůležitější video, který kdy natočím, protože tohle téma je tak specifický, že no úplně mi je normálně zle. Fakt jako je to pro mě tak důležitý, že mi je z toho úplně jako šoufal. Takže si začnu. A víte, že jsem v posledním videu říkala, že vlastně mě to semlelo uši. Nakonec kapky zabraly, uši jsem vyléčila. Nicméně to nepřešlo úplně. A dozvěděla jsem se teda potom, že to je od krční páteře. Takže ještě pracuji teď s krční páteří. Ale to jsem taky říkala ve videích i někde v příspěvku, že prostě teď se přenastavuje ta pátá čakra a že ta šíje prostě ten krk a tak dál, uši a do toho ještě šestá čakra, takže že to jako jede, tak to prostě jede. Každopádně těch věcí, co se mi tam stalo, bylo víc a musím říct, že za poslední měsíc to byl teda nářez a jako to přenastavování a ty věci, co se mi dějou a děly, a to je na knížku, prostě to se nevymyslí a musím říct, že teda a neuvěřitelný posun u mě, a což je teda super, za co jsem vděčná. A uvidíme, co bude dál. Každopádně, důvod, proč to říkám, je, že jsem zmiňovala, že tam byl jakýsi energetický útok směrem ke mně. Já to nechci úplně zabíhat do detailů, ale on je velmi důležitý pro tohle to video, protože to je vlastně základ všeho, jak tohle to všechno vzniklo. A potom nahlídnutí a tou prací na sobě a s různými kolegy nebo kamarády a klienty, a tak vlastně mi bylo ukázáno a řečeno, že a to všechno se dělo proto, abych přijmula a poznala svoji temnotu. A to, co se mi dělo, to, co mě semlelo, bylo naprosto něco ohromného nad moje síly, absolutně nad moje síly. A pak, když jsem to konzultovala se šamankou, tak mi řekla jednu věc krásnou. Řekla mi, hele, podívej se. Buď s tím budeš bojovat a budeš si dělat neustálý ochrany a budeš prostě neustále prostě v křeči a v boji, protože to, co se ti stalo, už je v tobě, tam řeknu to lidsky, něco tě nasálo, něco tě nasává a buď si proti tomu budeš dělat neustálý ochrany, anebo se necháš nasát. Nebo to prostě přijmeš a necháš se nasát. Takže jsem do toho šla, protože to, co se mi dělo, bylo velmi temný. Ten útok byl opravdu ošklivý a nebylo mi dobře, vlastně mi nebylo mi na umření. A samozřejmě, že představa, že do toho stavu zpátky mám jít vědomě, byla pro mě prostě, to bylo něco šíleného. Jsem si říkala, tohle prostě, jako jak tohle dopadne, to vůbec jako netuším. Ale říkám si, budíš prostě nemůžu, nebudu utíkat a půjdu do toho. Takže jsem šla do prostoru a s tím, že se prostě nechám nasát a že se tím nechám úplně pohltit. A že prostě uvidíme, co se bude dít. Takže ukázala se mi prostě jeskyně, já to mám všechno, každý, víte co, ty vizualizace máme každý nějak jinak, protože někdo to má prostě to, co je mu nejbližší. A někomu se budou ukazovat pokojičky, zámky, někomu příroda, někomu nevím co, ale já to prostě mám všechno hozený těm kamenům,
Takže já prostě vždycky, když prostě tady ty věci se mi dějou, tak jdu vždycky, nebo prostě to tak je, já nevím, ale mám to vždycky přes prostě přes kameny. Takže já jsem prostě najednou se ocitla v nějaký ohromný jeskyni, ale jako fakt naprosto ohromný jeskyni a přede mnou byl jakýsi portál, jakýsi vír, který prostě neustále mě jakoby se snažil fakt nasát. Vlály mi tam vlasy, všechno, byla jsem jakoby hodně do toho silně přitahována. A prostě se tam stála jak skála a furt jsem měla strach a říkala jsem si, co bude, nebude, tyva, co se bude dít. Takže jsem říkala, dobrý, tak já prostě do toho půjdu. Zvláštní bylo, a to bylo velmi zvláštní, to se dělo celou dobu a to vůbec neznám. Najednou jsem měla pocit, že prostě vůbec nic necítím. Jak opravdu nic. Já jsem vždycky, když mám vjemy, vize nebo vledy nebo vizualizace nebo cokoliv, tak prostě tam lítají energie, pocity. Jak když jste na horský dráze, prostě to prostě šíleně lítá. A teď prostě nic, ale úplně jako nic. Tak jsem si říkala, něco je divně, něco je špatně, že jo, to zase zvýšilo můj strach. Tak jsem tam jakoby stála, ale najednou jsem měla pocit, jako kdyby mě někdo, za prvý mě přišlo, že mě někdo pozoruje, pořád jsem viděla, jako kdyby na mě někdo ze zora koukal a furt mě prohlížel, jako furt mě nahlížel, co se bude dít, co se bude, prostě co bude. A hned potom přišel další pocit, najednou jsem měla pocit, jak kdybych byla v nějaký zorbingový kouli. Prostě jako ve stylu, hele, když to poseš, tak ať aspoň neublížíš všem a okolo a sobě a nějak, jako kdyby to byla nějaká beta verze, jako kdyby prostě to byla nějaká zkušební verze, kde prostě jako projdeš, dobrý, uznáme ti to, ale kdybys neprošla tady tím, tak aby se nepodělalo nějaký další věci. Jo. Fakt jsem si připadala jak zorbingový kouli a pořád jsem, bytostně jsem cítila, že mě někdo sleduje. Neustále. Prostě to bylo, nevím, divný. Takže jsem přišla k tomu víru, přišla. A čekala jsem, že mě to prostě nase, že tam bude jako nářez, že to prostě pojede. A ono se furt nic nedělo, všechno to bylo takový nějaký. Nicméně jsem tím vírem teda prošla a čekala jsem nějaký pocity prostě a nic, prostě nic. A říkám, ty vado, co to je fakt divný. A tak jsem šla jsem dál a tam byla jakoby tunel jeskyní a prostě jsem šla dál a furt jsem se všechno prohlížela, pořád jsem cítila, jak mě někdo pozoruje. Teď jsem furt čekala, kdy někdo vyskočí, kdyby někdo jednu flákne, nebo prostě co se bude dít. Já jsem vůbec nevěděla, co mě čeká. A vlastně takže jsem šla a nakonec jsem došla na konec toho tunelu a tam v podstatě byla rokle. Tam byla konec. Prostě endešlu jsme skončili, tam jsem prostě se zastavila a nikde nic nebylo. Jenom taková divná mlha dolů. Ale nikde nic nebylo. Prostě nikde nic nebylo. A já opět říkám, ty vado, co to je? Tak jako tady to končí, jo? Nebo co jako prostě teď zase mám dělat. Takže jsem zase chvíli stála jako tylít. A hlavou mi lítalo, že říkám, takže dobře, takže to je jednoduchý. Tak buď prostě udělám krok do neznáma, spadnu dolů do ty rokla, prostě já nevím, co tam bude, co se bedí. A nebo se můžu vrátit. To bylo velmi zajímavé, že jsem prostě si uvědomila a zvědomila a dovolila si tu možnost, že se můžu vrátit a prostě tím to skončí. Ale tam jsem se hned rozhodla, že ne, tady kvůli tomu tady nejsem, abych se vracela. Já prostě jsem sem přišla něco udělat, tak to musím dokončit. A to mi nepomůže prostě krok zpátky, prostě tady je nějaká cesta a já prostě musím půjdu dál. Takže jsem udělala, po nějaké chvíli jsem udělala ten krok a čekáte, že budete padat, že jo? No tak jako já jsem jako viděla, nebo věděla, že padám, ale vlastně se zase vůbec nic nedělo, takže pro mě to bylo jako ve finále to samé, jako když jsem stála nahoře, ale s tím rozdílem, že jsem vlastně padala dolů, takže zase žádný emoce, žádný pocity prostě, že bych padala, vůbec nic takového. Bylo to divný. A tak jsem padala, padala a padala. A po nějaké době, jako, protože v tom prostoru ten čas běží jinak, jako prostě já nevím, někdy jdu meditovat a vylezu za 5 minut a za 10 minut a říkám si, ty vado, jsem tam byla hodinu. A někdy si mám pocit, že jsem tam 5 minut a zjistím, že tam jsem hodinu a půl, takže ono to prostě tak jako. Takže jsem padala, nevím jak dlouho. A
během toho padání jsem tak nějak jako začala pocitovat trošku chaos, protože jsem si říkala, to je v prdeli, já padám a nic se neděje. A já tady ale jako nemůžu padat věčně, že jo. Tak jako jsem jako si říkala, ty co se bude. Takže jsem furt padala, padala a já si říkám, ty vado, jako, ale to bylo fakt věčný, já jsem furt padala, nic se nedělo. A já říkám, ty vado, tohle, já tady takhle to nemůžu teď ukončit, já tady nemůžu bejt jako a padat si jako do zítřka. Ale nemůžu tady zároveň, jako, to teď jako mi přišlo absolutně nemyslitelný, vylézt z toho jako z toho prostoru, když padám. Já říkám, to musí nějak skončit, to přece není možný, abych jako jenom padala a pak vylezla a padala, ty jo. Prostě nevím, prostě to nedávalo vůbec smysl. A ve chvíli, kdy jsem teda padala, jsem si říkala, no tak prostě tady budu padat, tak jsem propadla z té šedý nic, jsem propadla do naprosté tmy a ucítila jsem neuvěřitelnou bolest. Neuvěřitelnou bolest, lítost, křivdu, nevím, bylo to šílený úplně, to bylo hrozný. A když jsem se propadla dolů, v tu chvíli jsem si uvědomila, že to je ta temnota, jsem padla do té temnoty. A opravdu to bylo něco strašného, ale co bylo ještě strašnější, bylo, že jsem si uvědomila, nebo že v tu chvíli mi došlo, že ten strach a ta bolest, že to není moje, ale že to je té temnoty. A to bylo něco to bylo tak šílený zjištění. V tu chvíli úplně jsem propadla zpátky dolů, ne, prostě v tu chvíli se to okamžitě ukončilo. Já jsem někam dopadla, bylo tam jako neuvěřitelné světlo. Jo, ještě jedna věc, co jsem zapomněla, je, že když jsem stála před tím vírem, tak jsem se ptala, jako, co to vůbec je, kdo to je, co to má být. A ozvalo se úplně jako dumivým hlasem, já jsem zdroj, já jsem zdroj. Tak jsem říkala, tak už jsem říkala, OK. Ale když jsem dopadla na tu zem, tam bylo světlo, jako ohromný bílý světlo. A mně v tu chvíli prostě došlo, že je všechno úplně jinak, ale úplně. A ta bolest, jí cítím pořád, jako, ne, že bych ji cítila jako permanentně, ale kdykoliv si to vybavím, já prostě jsem z toho úplně. A teď se mi začaly otvírat všechny různé věci, začaly ke mně přicházet informace. A to, co vám teď řeknu, si možná o mě bude někdo myslet, že jsem totální blázen, že jsem totální magor, ale a to, co já jsem viděla a to, co já jsem cítila, bylo, že temnota je prostě naprosto to nejčistší. To naprosto to nejčistší, co vůbec může existovat. Je to naprostý zdroj absolutně, ale absolutně všeho. A ta největší lež na světě, to není nějaká Bible. Já vím, že jsem tady ukazovala nebo říkala, uzdravovala příběh Máří Magdaleny, že to všechno byla lež, ale to byla ale a naprosto první lež na světě byla a je, že temnota je zlá, protože není. Protože vůbec není zlá. Temnota je něco naprosto úžasného, božského. A z ní jsme všichni a všechno, včetně světla, zešli. To je prostě. Když si představíte temnotu jako kompost, z ní všechno vzešlo. Na začátku nebylo světlo, na začátku nebylo světlo, na začátku byla tma. Na začátku byla tma, byla temnota. A já, když jsem si ji nahlížela znova včera, tak se mi přišla ukázat jako žena, ale to si myslím, že tam už hraje trošku role jakoby, vizualizace, tak se mi přišla ukázat jako
Ona to nebyla vlastně žena, ona to byla jakoby, byla to směť energií, která neustále vlála. Já když se nahlížím světlo, tak to vnímám jako ticho, jako vákuum a stojatý. Božský ticho, světlo stojatý. Tu temnotu naopak, tam vnímám jako neuvěřitelné množství energie. A to byla další z věcí, co mi k tomu přišlo, že z temnoty pochází veškerá naše síla a veškerá energie pochází z temnoty. Cokoliv. Teď se dostanu k tomu, proč temnota není zlá. Temnota není zlá, temnota je kompost, temnota je energie, která všechno zmultiplikuje. To znamená, že cokoliv já v ní vytvořím, ona to totálně zesílí. Takže pokud já budu v té temnotě čistý tvořit lásku, vytvořím neuvěřitelné světlo, vytvořím neuvěřitelné množství lásky. Pokud já tam zasadím, jakože všechno zasazujeme v té temnotě, akorát o tom nevíme, cokoliv my v tom vytvoříme, to znásobíme. Temnota není zlá, temnota je zneužitá. Temnota je šíleným způsobem zneužitá, zneužívaná a je to záměr. Záměr je nám vnutit informaci, že temnota je zlá. Ta bolest, co jsem cítila, co jsem viděla, byla neuvěřitelná. Neuvěřitelně se cítí zneužitá, je prostě bezradná, je. To bylo šílený, to bylo šílený. Takže ve chvíli, když někdo se zlým záměrem, se zlým úmyslem cokoliv vytvoří, tak samozřejmě ano, ta temnota to naprosto zmultiplikuje a bude v tom neuvěřitelná síla a neuvěřitelná energie. Ale ve chvíli, kdy v té temnotě budeme tvořit s dobrým záměrem, tak to prostě bude mít ohromný grády. A asi někdo dotaz, a jak jako mám chodit tvořit do temnot? Jako my tam chodíme, my tam jsme, ale my to jenom nevíme. Oni nám tvrdí, že temnota je zlá a my pořád si říkáme, jak všechny věci, jak se to tvoří v lásce a ve světle, ale to světlo se někde vzalo, to světlo se někde muselo vzít a to vzniklo prostě v té temnotě. Mně se to ukázalo, že tam byl prostě tak neuvěřitelný pohyb těch energií, až to prostě třesklo, plesklo a světlo. A vlastně takhle z toho se mi ukazuje, že všechno vzniklo. Ano, no, se říká velký třesk a ono to tak ve finále skutečně bylo. Já to nevím, jak to tam mají oni technicky chlapci provedený, ale to, co já vám říkám, to, co já jsem a to, co já jsem viděla. Takže můj záměr bylo vlastně sejít s přáteli, nechat se nasát temnotou. No a to, co se pak dělo, bylo úplně jakoby masakroidní, protože to uvědomění, mě to bylo, jak když mi někdo vyrval srdce, všechno mi najednou začalo dávat jako smysl, úplně najednou jsem ty věci začala vidět a vnímat jinak. A já třeba s tím pracuju tak, že do té temnoty chodím odpočívat. Mně to bylo i proto, mně to se tohle to dělo, ten útok nebyl náhoda. Tohle to všechno ke mně mělo přijít, jsem za to neuvěřitelně vděčná i lidem, kteří mě k tomu postupně navedli, ukazovali mi cestu. A i důvod, proč se nejenom, abych uzdravila příběh temnoty, ale abych já se s ní naučila pracovat a abych já se naučila ji využívat, ne zneužívat, jako to dělají někteří lidé, bytosti, ale abych se ji naučila využívat a začala s ní pracovat. Takže ve chvíli, kdy já prostě pracuju, tak prostě večer, jak jsem chodila třeba meditovat a tak teď cíleně chodím do temnoty. I to tak prostě nazývám, mám takovou hlášku, říkám, odpočívám v temnotě. Jsi to v pokoji, tak odpočívám v temnotě. Je to tam naprosto nádherný, je to tam božský. A když jsem tam šla poprvé, hele, nebudu vám lhát. Víte, co oni udělali? Oni vytvořili ze slova temnoty, temnota,
takovou fobii, že i já jsem někdy předevčírem jsem si odblokovávala slovo temnota, protože pokaždý, když jsem řekla slovo temnota, tak to ve mně vzbuzovalo jakoby svým způsobem podvědomě strach a hrůzu. A to je přesně ta energie, kterou my posíláme té temnotě, ať chcem nebo nechcem. Takže to jsem si já osobně odblokovávala, abych, a i řeknu slovo temnota, aby to bylo s láskou a pokorou a s vděčností. A když jsem tam šla poprvé, tak jsem samozřejmě měla strach. A jak jsem řekla, cokoliv, s čímkoliv tam půjdu do té temnoty, tak se to znásobí. Takže jsem si to opravdu jakoby rozdechávala, oddechávala, abych tam s tou emocí nelezla. A když jsem tam byla poprvé, tak ona nás ta temnota regeneruje. Berte to jako noc a den. Takže a vlastně tam se chodí odpočívat, nabírat sílu, regenerovat se. Hele, všechno vzniká z temnoty, co si budeme nalhávat. I to dítě, který máme v bříšku jako ženy, je v temnotě, je vlastně pak až teprve přijde na světlo, jinak celou dobu tam je vevnitř ve tmě. Když se nahlídnete do prostoru a tam je tma, já nevím, že nám to nikomu dřív nedošlo do prdele, že tam je tma, že tam je temno. Ano, tamhle se svítí, tamhle se svítí, tamhle je planetka, tamhle je měsíc, tamhle je slunce, tady je něco, tamhle je něco, ale jako tam je z 90% tma. Já teda, jako podívejte se na noční oblohu, to je tma jako až do prdele, pomalu. Takže jako, jak nám někdo může tvrdit, že temnota je zlá, já jako nechápu, nic to je jedno. A když jsem tam byla poprvé, tak že se tam budu naučit chodit odpočívat, regenerovat se a nabírat zpátky síly. A teď já jsem tam vlezla a s vědomím, že jdu do té temnoty a teď tam ležím a ono se nic nedělo. Ale jako opravdu se nic nedělo, to bylo prostě to samé nic jako předtím. Prostě nic. Já jsem tam byla a nic, žádný pocity, žádný energie, prostě nic. Říkám, tady je něco špatně, tady se nic neděje. A najednou mi přišlo. Jo, a já říkám, tady se nebude pracovat. Já říkám, ty varo, tady se ne, jako žádná, tady to se mnou nějak nepracuje. To je prostě nějaký divný. A najednou se ozvalo. Tady se nepracuje, tady se odpočívá. A já bych dostala takový záchvat smíchu. Ale to byste museli, prostě já tam úplně v šoku vydeptaná, co se bude dít. A najednou, tady se nemaká, tady se odpočívá. Tady jsem se uklidnila. A opravdu jsem tam ležela a nic se nedělo. To byl tak zvláštní, tak divný stav, že se nic neděje. Teď si ho dokážu už užívat. Teď už si ho dokážu užívat, teď už tam jsem úplně v klidu a musím říct, že pokaždý, je to úplně něco jiného, než jdete do meditace, do prostoru nebo takhle, to je prostě, to se nedá srovnat, to je čistá nula tohle, to já nevím, jak to říct, to je čistý restart nebo čistý, já nevím vůbec, jak to nazvat, já jako opravdu netuším. Každopádně, mi přijde, že je potřeba tohle si zvědomit a uvědomit si, že ona je tu pro nás a čím víc lásky jí budeme posílat a budeme jí vděční a s pokorou ji přijmeme. To je další shit, jo. To je další shit, že v sobě musíme přijmout tu naši temnotu, jako ona je temnota a naše temné stránky. Já to teď řeším s klientama. Jo, já se nedovolím. No a proč to? No, protože abych nebyla líná. No ne, já to, abych se neposmíval. Ale prosím vás, jako tohle to jsme my, to prostě, Ježíši, dovolte si to být líný a občas zažárlit a občas zazávidět. Jako tohle to jsou věci, které prostě k nám patří a čím víc je budete popírat, tím větší problém mít budete. To prostě, to jsme my. Já jsem tvrdohlavá, občas jsem sobecká, občas umím být hysterická, jsem sprostá. No a jako, ale taková jsem, to jsem prostě já. Ale jako, ono je rozdíl v tom, být v těch energiích a rozdíl je být v těch energiích vědomě. Takže já si úplně krásně z fleku zanadávám. Já si z fleku zahysterčím, zažárlím, zazávidím. Víš, no. A já nevím, co všechno, ale pak si řeknu, jo, to už stačilo, je to dobrý. Protože prostě tak to je.
dělejte ty věci vědomě a je to prostě úplně někde o něčem jiným. My si ty věci snažíme potlačovat a právě je potlačujeme kam? Do té naší temnoty a tam se děje co? Tam se to duplikuje a roste a roste. Takže ve chvíli, kdy ty sračky nebudeme potlačovat, ale veřejně si je ozřejmíme na světle, jakože jo, já to takhle mám, já jsem taková, teď jsem prostě tohle posrala, tak v tu chvíli se to na tom světle prostě jako rozptýlí a ono to prostě odejde. Ale ve chvíli, kdy my to cpeme dolů do té temnoty, ona je kompost, ona nám pomáhá, tam ty věci rostou, takže my to tam prostě hezky zasadíme a ono nám pak z toho vyleze pořádný něco. Takže tak a samozřejmě, takže temnota v tomhle tom směru může být buď velmi využívaná dobře, anebo zneužívaná. A tohle to je to, co samozřejmě od pravěku věku se ví a ten, kdo to ví, tak toho využívá, i když toho ve své podstatě zneužívá. Takže takový ty temné síly, co jsou zde, ano, jsou zde, ano, bolí to, je to průšvih, ale je to potřeba, protože to musí být v rovnováze ty věci tady na té zemi. Ale jenom chci říct, že to není o temnotě. To je o jejich záměru, který oni zasadili do té temnoty a ono to vyrostlo. A oni s tím umí pracovat. A když se máme bavit o pracovnících světla, tak nemyslím si, že by teď asi nevím, ale nemyslím, vnímám to tak, že čím větší světlo a lásku a pokoru vděčnost zasadíme v temnotě, tím bude větší. Takže tak. Téma trošku zvláštní, ale já říkám, já od té doby, co jsem si tím prošla, je to asi týden, možná díl, možná 14 dní, tak jako mě se změnilo jako neuvěřitelně svět. On se teda mění pořád, ale tohle to bylo pro mě, tohle je za mě nejdůležitější vůbec informace, protože tohle se to prostě mění naprosto všechno. Takže ve chvíli, kdy si člověk uvědomí, že temnota všechno znásobuje a multiplikuje a rozmnožuje a nevím co všechno. Hele, tady není místo pro strach. Zkuste si ji nahlídnout. Běžte tam bez toho strachu, bez očekávání, bez předsudků, bez souzení. Běžte si ji sami nahlídnout. A uvidíte sami. Ale přijde mi, že je velmi důležitý vám tohle to říct, protože prostě je potřeba, aby tohle ta pravda a spatřila světlo světa, že já nevím, to se nedá vysvětlit. Ten, kdo se na to nacítí, tak pochopí, že tohle je alfa omega všeho, že tohle to je nejdůležitější a byla nejzákladnější a nejprvotnější a blé, lež, kterou nám tady zasadili. Ale to je ta prvotní příčina, díky které žijeme v iluzi a od toho se odvíjí spoustu věcí. Spoustu našich problémů, trablů a já nevím, co všeho. Takže pokud se naučíme pracovat s tou prazákladní příčinou, pojmeme a uchopíme to jinak, myslím si, že ta síla, ta ohromná energie, která vás tím pak zaplaví a co se vám začne, jakoby, to je, já nevím, jak to říct prostě. To myslím si, že sami nebudete se stačí divit. A je potřeba ty věci dělat vědomě, takže když tam budete s vědomím, že tam jdete v lásce, v pokoře, vděčnosti, soucit a tak dále, nemusíte se vůbec bát, že by se prostě mělo cokoliv dít špatně. To nebude prostě. To je půda, do které se zasívá. Tak jo, já
Budu končit už takhle, no mám z toho trošku rozbolá hlava, protože, jak říkám, tohle to bylo pro mě. A asi víte všichni, že hodně věcí dokážu vysvětlit, říkám to lidsky, dávám to k nějakým, vždycky nějaký přirovnání, aby to bylo jako lehce pochopitelné pro všechny. Tohle to je snad první věc, která prostě přesahuje úplně mě, úplně totálně. To se nedá vysvětlit. Tohle z toho fakt jako ne. Jediný vysvětlení, co mi k tomu přišlo nejbližší, byl ten kompost, protože tam se dávají veškeré sračky a nakonec se z toho hnusného stane něco naprosto úchvatného a to je úrodná půda, která nám dá a dává a dává. Takže já, když tam chodím odpočívat, tak tam nechávám všechny ty špatné věci, ty věci, ty myšlenky ošklivý a ty staré vzorce chování a myšlení a ty různé myšlenky závistivý nebo žárlivý nebo prostě takovýhle nebo já nevím prostě, to tam normálně vědomě odevzdávám. Vědomě to tam odevzdávám, ten hnůj tam odevzdávám, aby z toho hnoje se mohla stát pak úrodná půda. A teď jsem si vybavila poslední věc, teď jsem si vybavila klientku, která mi napsala, že je líto odevzdávat tyhle ty věci, protože mi říkala, že ty věci dává dolů do země. A ona mi na to konto řekla, že vlastně si to nahlídla, že zjistila, že to tam nechce posílat, protože je líto té země a tak dál, ale ona to potřebuje. Ona je vlastně svým způsobem ta temnota, ona to taky potřebuje. To je pro ní kompost, ona to potřebuje. Ona si z toho, pochopte jednu věc, že vy tam dáváte energie, je jedno, jestli je, jaká je, ona si to dokáže přetransformovat, ale je to pro ní energie. Nehledě na to, že spoustu věcí, kterými zadržujeme, klientka, ona se určitě pozná, ty energie nepatří vůbec nám. Nám třeba, já nevím, 70% energií, které k nám proudí, vůbec nám nepatří, ty my posíláme dolů do země. A teď, když my to zadržujeme, té zemi to chybí a v nám je zle. Takže tohle z toho je potřeba si taky uvědomit. To není o tom, že šetříte planetu. Není, ona si to dokáže jako fakt přetransformovat. Daleko větší průser je, co se vysílá do energetického pole. To je to, co ona pak jakoby nedává. Ale ne to, co se dává jí dolů do země, ta energie. Tam je to pro ní úplně naprosto v pohodě. Možná to někdo cítí, vnímá jinak. Já to vnímám takhle. A samozřejmě značka Ideál je jí potom za to poděkovat. Jo, jako té temnotě já taky děkuju. A úplně jsem nasraná. Řeknu to narovnou, jsem nasraná. A celý týden 14 dní, mně přijde, že neslyším nic jiného než temná strana, temnota, temný, no, světlo, temnota, dobro, zlo. A já úplně začínám být na to alergická, protože vím, že to vůbec není pravda, že tohle to jsou prostě úplně bullshity, lži první kategorie. Ano, jsou to zlí lidi, jsou temní, jsou zlí, ale oni jsou zlí. Něco jiného je být zlej a něco jiného je temnota. A myslím si, že je na čase to začít rozlišovat. Nevím, vymyslet nějaký jiný, nebo třeba existuje nějaký, i to temný, jako možná to temný ještě tak jak jako pro mě jako uchopitelný, ale temnota prostě úplně na to mi nešajte. Tak jo, já budu končit a jsem zvědavá na ty komentáře, ale těším se na ně. Třeba si to někdo nahlídne. K nám takhle holku zneužili. Tak jo, mějte se krásně a ať se vám daří. Patrujte se. Meditace bude. A jak jsem říkala, že bude na strach, já myslím, že ji dokonce udělám na seznámení s temnotou, kdo bude mít zájem. Uvidíme. Mějte se.